Krásné mrazivé ráno. My jsme vám tu dnes slibovali překrásná americká auta a co slíbíme, to dodržíme. Ale ta auta jsou tu díky rodince Čechových. Adrian, Josefína, Melanie a Greta, vítejte, dobré ráno. Ahojte všetci. Krásné ráno, určitě slýchají fóry na to, že je to rodina Čechová, ale jak sami uslyšíte, mluví slovensky zo Slovenska, ale přivezli americké auta. Slováci do české televize. O jaký jde modely, jak jste k tomu přišli, klasický... Taková otázka, jak jste k tomu Přesně, přišli? Adrian, jak vás napadlo vůbec jako sestavovat si americká auta a ještě v nich závodit potom? Ještě závodit, wow. Tak, ja som v tom žil od malička, v podstate už v škôlke mi zabavovali učiteľky angličaky. Takže takto sme prišli aj k tým autám, postupne sme si ich kúpili a povedali sme si, že veteráni by nemali chodiť pomaly, iba na nedeľné prechádzky, ale závodiť, pretože tieto autá boli takto používané aj v minulosti. To znamená, kupovali si ich mladí ľudia a používali ich na nelegálne závody, kde vyhrávali peniaze a ďalej si tie autá zdokonaľovali. Jo. Mě ještě napadá, vaše manželka Josefína, když jste si ji hledal, tak jste hledal ženu, která bude mít zálibu v autech, anebo ona musela si jako najít tu zálibu v těch autech? Ano. A teď už předpokládám, že jste stejným nadšencem jako zbytek rodiny. A jak se podařilo překlopit to, protože se díváme na složení, 3 ze 4 ženy, jak se to podařilo i na ty ženy překlopit? Zeptáme se dcer, jaká je jejich vášeň? Tak já bych začala, my jsme vlastně už v tom jakoby od malička vyrůstali, takže jsme k tomu už byli vedený a taky nás to později začalo zajímat, takže... A závodíte taky, holky? Jo. Závodíme a zatím jako spolujezdci, ale budeme závodit i my. To jo, a to mi řekněte k těm závodům, Adriane, jak to vypadá, závody v těchto amerických autech? Kde se to pořádá, kdy se to pořádá, co všechno musíme splnit, aby jsme mohli závodit? Tak, väčšinou sa to poriada na letiskách, pretože potrebujete dlhú plochu. Súťaží sa na 400 metrov, na klasickú americkú štrbnílu. Ak ste sledovali známy americký seriál, tak vlastne tých 10 až 12 sekúnd ste slobodní, lebo nemyslíte na nič iné, len na to, aby ste vyhrali. Vy jste mi ukazoval, je to povoleno při závodech, takovou flašku, já myslím, že to je pouze z her rychle a zběsile. To je normálně nitro, co zrychlí to auto? Áno, to je nitro, ktoré vám pridá 150 až 500 koní a dovolené všetko, nie je žiadne obmedzenie. To je neuvěřitelný. A do toho chcete své dcery pustit. Tohle jim naložit do auta a jedou na letišti. Začnu bez toho. To jedna věc jsou závody, ale druhá věc jsou americké auta jako takový na evropských cestách. Dá se s tím jet po evropské cestě? Áno, určite. Hoci tie auta vyzerajú staro navonok, tak vo vnútri je všetko nové, podvozky, brzdy, vybavenie, takže sú v podstate ešte bezpečnejšie ako klasické auta. No a jezdíte třeba i přímo do Ameriky, nechat se inspirovat a nebo načerpat nějakou inspiraci na nové auta? Áno, určite. Máme tam kamarátov, ktorí nám tie auta aj zhaňajú, takže sme tam často. Chodíme sa tam inšpirovať a hľadať si nejaké nové kusky. Mě napadá ještě, holky, když vás tady vidím a třeba máte to tak, že spolužáci říkají, hele, můžu se k vám dneska stavit, že by se jako podívali na ty auta. Jste oblíbenější ve třídě. Holky balí na auta, je to naopak. Ne? Jakože určitě to není takhle, ale jako často se stává, že prostě lidé by se rádi podívali na ty auta, anebo by se aspoň chtěli svést. To chápu, to bych chtěla taky. Jo, většinou je to tak, že se ptají, jako co máme doma za auta. Takže tak. ukazujete třeba fotky nějaký, Jo. pochlubíte se, to je super. Já bych využil toho, že tady máme tolik žen a a taky využiju toho, že mají mikrofony. Jasně, to je věčný boj, jestli jsou lepší řidičky anebo řidiči, tak kdo rozumí lépe té technické stránce? No, to se moc lidí neptá, jestli když už žena se do toho pustí, tak co se týče technických složek auta, je fundovanější daleko než muž. Připadáte si fundovanější než táta? Asi ne. Občas jo. Třeba mamka je možná fundovanější. Ja skôr robím takú tú podporu, tú organizáciu, keď niekam ideme, tak vlastne pripravujem, ale skôr to leštím, umývam, ale po technickej A stránke. nezávodíte? Nebo tak závodí? Ja moc nezávodím, ja som skôr ako spolujazdec. A holky, ty se pouštějí i do závodění. Jak to je, že s taťkou teda zatím jste spolujezdci a už jste si to mohli i vyzkoušet sami? Jo, už jsme několikrát byli i například na driftech si vyzkoušet. Co to jsou ty drifty? Radši vysvětlit, možná to někdo slyší úplně poprvé. A ukázat tady jenom na plánu. Môžeme. Jak to vypadá, driftování? Vlastně jsme byli v Hradci Králové, jsme se tam
točili, dělali prostě Takže kruhy. také Přes točí, jo. ručku točení? Jo. To jsem dostal v autoškole. No, Počkej, ne. ne. To auto má toľko výkonu, že ručku nepotrebujete. Proste len pridaním plynu sa to auto roztočí a ide v šmiku. Jako známe z těch filmů. Presne, Pojďte nám presne možná tak. ještě představit, jaká auta tu teda máme, protože my jsme tak nadšení, že jsme úplně zapomněli se zeptat, co je to za auta. Vedľa vás je oranžový Chevrolet Camaro z roku 71, symbol Ameriky, alebo nazývaný American Heartbeat. Říkejte rovnou cenovky, prosím, k tomu, aby diváci věděli. Tieto autá sú na prekvapenie všetkých veľmi cenovo dostupné v pomere cena-výkon. Tu vidíme policajný Chevrolet Caprice z roku 79. Zachránili jsme ho, protože naháňal gangy v Los Angeles. reálně? Áno. Tady ještě krev zaschla, opravdu. Boli tam ešte diery po guľkách. Teraz má už kľudnejší život na závodoch. A tu vidíme Chevrolet Corvette z roku 81, čo je tiež také klasické športové americké auto. Tak my vám prozatím moc děkujeme, rozhodně se s vámi ještě neloučíme, našim divákům dopřejeme ještě pokoukání To se teda, na tyhle vrátíme nádherný se. vozy. Já tady piju... Patrně. Už jsme ve spojení, Dominik. Jo! Máme tady americká auta, máme tady rodinu Čichovu. Pojďme si. Nakopni to! Co děláš? Já doufám, že ta síla se nám podařila přesunout k vám, k televizním obrazovkám. Pokud máte hlasitost, volume 99, odešli vám bedinky. Velký respekt. Máme tu ještě jednou, vítám rodinu Čichovu, Adrián, Josefína, Melanie a Greta. Jedna z vás, Greta je vevnitř? Melanie je vevnitř. Melanie je vevnitř Greta a ona je si tady. osedlala tenhle nádherný policejní stroj. Kdo nás zapl až teď? Vy jste sběratelé amerických aut, taky ale skládáte dohromady. Tohle jste prý zachránili. Áno, to naháňalo gangy. Malo to Opravdu aj nejaké... reálně. Áno, opravdu reálne. Takže pritiahli sme to z Los Angeles a upravili sme to na závody. Motor má 464 koní a čas okolo nejakých 12 sekúnd a stále to zlepšujeme na tých 400 metrov. No, mně se líbí, tady je napsáno, že skládáte americká auta, tak jak to vypadá, jako složit takové auto? Normálne si skladáme motory doma a vlastne na tých závodoch dokazujeme, že to robíme dobre, lebo ak to neurobíte poriadne, tak ten motor sa vám rozletí pri tom extrémnom zaťažení. No a Po to chce, výváku na stole to mají Jasně. rozdělané, jako my máme Lego Garáži. doma, tak V to garáži. chce ale přeci nějaké zkušenosti. Jak jste vlastně k tomu vůbec jako přišli, že jste začali skládat ty motory? Bylo to už v rodině třeba nějaká inspirace? Mňa naučil otec skladať nejaké staré Škodovky, Lady a tak a ono to je hodne podobná technológia zo 70. rokov. Takže vlastně díky taťkovi. Áno, takto sme k tomu prišli. Cez COVID bolo viac času, takže som sa začal venovať naplno. Naštudovali sme niečo a teraz to skladáme aj pre známych, kamarádov a hlavne pre seba. Ještě jste zmínil, že mít takové auto je cenově dostupný. Pro každého znamená cenová dostupnost něco jiného. Ty kousky, co tady máme, jak se tak pohybují plus minus? Poviem vám cenu tohto, neuveríte, kúpil som ho za nejakých 80 000 českých korún. Má to nový motor, 460 koňový, takže celkovo to auto vyšlo na nejakých necelých 300 000. Z vůni benzínu, dýzlu se ještě vrhneme za chvilku na vlasovou péči s Tomášem Marsovem. Přesně, na to se taky moc těšíme, takže zůstaňte s námi a já myslím, že teď bychom měli nakupnout to další Ano. auto, co vy na to? To bude mazec. Pojďte. Máme jít dál nebo Tohle máme by zůstat nesložil. tady? Nie, môžete kľudne Můžeme zostať. tady klidně zůstat, Dominiku. Já se nikam nehnu. Já musím být tady. Děkujem. Mára.